Já zapínám teď v tuto chvíli. Zapínám nahrávání. Máme 8 hodin a 5 minut. Nějací účastníci jsou připojeni, noví klienti, noví nováčkové. Jestli mě tady můžete dát informaci o tom, kdo je tady prvně na webináři a kdo je i tím nováčkem, jestli mi tam můžete dát smajlíka nebo jakoukoliv značku. A já bych tímto začal tedy prezentaci o společnosti Skyway. Nejdříve mě dovolte, abych se představil. Mé jméno je Ruda Weigl, jsem z Mladé Boleslavy. Do projektu jsem se připojil v květnu 2016, kde jsem takřka po prezentaci mého kamaráda měl po 2 hodinách registrace zcela jasno. Já jsem takovej turbulentní v tomto a v rozhodování, takže já jsem udělal jak registraci, tak i poměrně významný vklad do společnosti a tím jsem společnost podpořil od první chvíle, kdy jsem se společností seznámil. Mé zkušenosti byly z automobilového průmyslu tady v Mladé Boleslavi, kde jsem působil na manažerském místě a měl jsem na starosti technický vývoj a expedici do zahraničních zemí. Takže mě ta doprava dala během pár minut smysl, tak jsem z té automobilové dopravy přešel do železniční dopravy, kolejové dopravy, protože my jsme kolejová doprava a s tímto také vystupuji stále, jak při mých veřejných přednáškách, které máme po republice. Děláme je tam, kde je to nutné, tam, kde nás chtějí, nebo je poptávka o tom, abychom udělali tu veřejnou přednášku. Jinak veřejné přednášky jsou také v našich kabinetech zveřejněny, kde běží, v jakých zemích. Dneska třeba je ten webinář asi v 6 zemích, i u našich přátel na Slovensku, kde je takovýto webinář. Tak to bylo asi tak nějak za mě. A zde máme teď v tuto chvíli možnost představit, za mě představit společnost Skyway nebo takzvané nebeské cesty. A pro každého, tak jak já tady mám napsáno a máme i tak ta budoucnost pro nás startuje třeba teď, kdy uvidíte prvně, co je naše technologie, kolejnicová technologie, a co dokáže a co umí. Naše technologie, jak vidíte, se pohybuje na druhé úrovni. Splňuje jak nákladní, osobní, městskou a i dálkovou dopravu. A když se podíváte dál do krajiny, tak vidíte, že i se pohybuje v různých lokalitách, regionech, v korytách řeky, na horách. Tento systém splňuje globální multifunkční dopravu nové generace. Je psáno, že 21. století bude mít obrovský přerod v různých technologiích. Jedna z nich je zde. Je to kolejnicová strunová doprava. Proč strunová, vysvětlím později. A my máme 4 druhy kolejnicových systémů a máme již několik modulů, dopravních modulů, které se pohybují právě na těch našich dopravních systémech. A kdo je autorem této technologie? Je to Anatolij Eduardovič Junický. Je to běloruský občan, má mnoho zkušeností ve svém životě, které dal
propadnul této novodobé kolejnicové dopravě, která je na druhé úrovni. A propadnul ji natolik, že ji začal vyvíjet v roce 1977 a v roce 2015 se začala zhmotňovat před očima veřejnosti a před očima lidí, kteří cítili a mají pocit té změny v té dopravní infrastruktuře. Anatolij Junický je ruský vědec, vynálezce. Je to generální ředitel a konstruktér Skyway společnosti. Řídící pracovník dvou projektů Organizace spojených národů. Má více než 150 vynálezů a patentů. Ty vynálezy a patenty jsou v oblasti stavebního inženýrství, dopravních transportů, elektrotechnického a chemického průmyslu, bioinženýrství. A to všechno stvárnil ve 200 vědeckých prací a zároveň stvárnil i 20, více jak 20 monografií. Co se týče ocenění, dvě zlaté medaile Ruského výstavního centra. Tam je důležité s naší dopravou vejít na veřejnost, ukázat, že naše kolejnicová doprava funguje. Dva zlaté vozy v projektu v oblasti dopravy. Tři zlaté značky kvality, ruská značka, čestné tituly rytíř vědy a umění a více jak 40 diplomů z mezinárodních výstav a veletrhů. Jedna z těchto ocenění je zlatá Triga. Zde je vidíte. Trojspřeží, které mu bylo uděleno v hotelu Ambassador v Praze v červnu 2017. Bylo to první cena v inovativních technologiích. Druhou cenu získal prezident republiky a musím říct i tu zajímavost, že jeden z mých investorů, čekajících investorů, se dotázal mailem na prezidentskou kancelář, zdali toto ocenění skutečně proběhlo pro firmu a společnost Strings Technologies Skyway a tato informace mu byla předána s pozitivním ohlasem. Ano, kladná odpověď. Další patenty a diplomy nesčetné množství. Kde my jsme začali? My jsme začali vydáním plánu, nebo pan Junický vydal plán výstavby ekotechnoparku v roce 2014. A v podstatě začalo financování výstavby ekotechnoparku. Zde je to brožura, která je udělaná print screenem, nebo je to kopie, která byla vydaná v roce 2014. A zde je suma, že tento ekotechnopark bude mít cenu výstavby 300 milionů dolarů. Zde je i datum, jak dlouho bude projekt implementován nebo vybudován, takže je to od roku 2015 do roku 2018. Zde jsou ještě další milníky, které jsou popsány. Zde je animace, která před rokem 2014 vznikla a byla ukazována právě nám, klientům, novým klientům, prostřednictvím počítače nebo mobilních telefonů. Tato nominace byla asi na pár minut, ale bylo to, co je Ekotechnopark a co má za význam. Tady i vidíte, že v září 2015 přes 3 miliony dolarů do Skyway bylo předáno už investory do ekotechnoparku. Tady vidíte základní tu zelenou louku, na které ten náš ekotechnopark byl vybudován. V roce 2015
Anatolij Junický stál před zrodem něčeho, co si třeba ani on sám nedokázal představit, co vytvoří na dosavadním A co máme, co již máme? Ekotechnopark se nachází 60 kilometrů od Minsku, jižně od Minsku, v městečku Marina Gorka. Marina Gorka má taky své historické momenty. A zde vidíte, že je ikonka Skyway Ekotechnopark. Jinak odsud z České republiky je to 1800 kilometrů. A zde vidíte těch množství těch lidí, kteří se pohybují po ekotechnoparku, po našem ekotechnoparku, kdy je den otevřený dveří pro investory, pro veřejnost. A bylo to v roce 2018. Zde jsou ekotechnopark. Proč je to ekotechnopark? Protože je ekologicky a energeticky soběstačný. Zde se nachází i skleníky pro vypěstování různých odrůd. Já jsem třeba viděl i melouny. Zde mezi těmito řadami máme i své vlastní tři ovocné stromy. Zde je ekodům, v kterém se přijímají veškeré návštěvy, které přijdou a projdou tímto ekodomem. Tady vidíte čtyři budovy, které se v roce 2018 začaly vystavovat. Je to další řada ekodomů, které budou představeny opět nám při dalším čtvrtém Ekofestu někdy během června, července, září, ale budeme informováni 90 dnů před návštěvou v Ekotechnoparku. To všechno proběhne v našich kancelářích. Tady vidíte i novodobý most, strunový most, který má pouze základnou tyto podpěry a kraje jsou volně položené na zem. Pohled z jiné strany, opět ekodům, tady vidíte Unicar, osmimístný Unicar pro sezení, kde byla testovací jízda pro investory nebo zkoušející, prezentační, ne testovací, já bych to dal jako prezentační jízdu v Ekotechnoparku pro investory. Já sám jsem tuto jízdu mnoho investorů záviděl, protože oni měli zde startovací i konečnou stanici, takže se svezli na 200 metrech k prvnímu sloupu, 400 metrů bez podpěry tady na této pružné dopravě, přijeli do poloviny, v polovině se Unicar zastavil a odvezl cestující zpět do konečné stanice. Takže to je moje vzpomínka. Tady vidíte i to, že investoři skutečně sedí v našich reálných modulech, dopravních modulech. A tady už je 6 tisíc investorů, kteří se nahromadili zde před tribunou, kde měl projev Anatolij Junický, právě kde prohlašoval a vyhlašoval různé informace a zajímavosti, které nás do budoucna čekají. Já sám za sebe doporučuji, zvažte ti, co jsou noví a tento Ecofest ještě nezažili, přijeďte se podívat, pojďte se s námi podívat. Já sám jsem tam měl skupinu 20 lidí, další přijeli samostatně i po vlastní ose, vozem. Nejlepší je letecká doprava. Na 4 dny, na 5 dnů, bez víza můžete zde navštívit Ekotechnopark. Úžasná země, čistá země, přátelská země. Co se týče i jídla, skvělý, paráda. Určitě doporučuju.
Teď tady na to klikám. Určitě doporučuju se přijet podívat. Tady už je letecký snímek našeho ekotechnoparku a tady povede kolem 20-25 kilometrů ještě postavení pevné estakády, na které se bude certifikovat vysokorychlostní dráha. A co je tím naším pohonem našich modulů? Je to motokolo. Motokolo, které je známé už z dřívějších historických technologií, třeba kdy Lunochod, který byl vyslán na měsíc v roce 1970, tak měl ve svém vybavení, technickém vybavení a v těch drátěných kolech, které se pohybovaly po měsíci a pohybovaly se prostřednictvím solárního pohonu, solárních modulů, tak přesně toto motokolo, přibližně toto motokolo bylo teď v tuto chvíli vyvinuto panem Junickým do našich dopravních systémů na druhé úrovni. To, co tady vidíte, to tady vepředu, to je ocelové kolo, které se pohybuje na těchto ocelových nosnících, které jste viděli na tom prvním slajdu. Může to být pevná estakáda, polopružná kolejnicová doprava a pružná, kterou jste také, když jsem vám viděl, to je právě ten pohybující unikár. Zde tedy motokolo, ocelové kolo o průměru 50 až 70 cm a zde je třmenová brzda. Toto je bezpečnostní prvek. Bezpečnostní prvek. A teď docházím právě k tomu, kdy tento systém proti vykolejení vylučuje 100% pravděpodobnost nehody. S porovnáním s pneumatikami na asfaltu nebo ledovkou, vodou na vozovce nebo nějakou olejovou skvrnou. V porovnání s tímto systémem je 100% vyloučené vykolejení. Takže teď jsem si právě použil mé výpisky, které jsem si tady dělal. Tady už vidíte pana Junického s Michalem Kryčenkem, který je moderátorem společnosti Skyway nebo strunné technologie, kolejnicové technologie. Tady je tak zhruba nákres, jak vypadá rozložené motokolo. Co se týče pohybu celého systému, tak koeficient tření je 99,8% vynaložené na energii na posun našich modulů. 3%, 2%, 5% nebo 0,5% je počítáno na proklus. Co se týče spotřeby využití našeho motokola, jinak jak přesně, jak to tady vidíte, tak ty moduly, ty dopravní systémy mají vždycky 4 ocelová kola a 4 motokola. Tady máte jeden spalovací motor, který je v dnešních vozech. A oproti porovnání technických parametrů, které má tento komerční teď v tuto chvíli motor, oproti porovnání našeho pohonu, tak my spotřebováváme v přepočtu k jakémukoliv adekvátnímu palivu, protože naše spotřeba je v elektrické energii, tak v tom přepočtu k fosilním palivům spotřebováváme 0,35 litrů na 100 km.
A sami vidíte, že parametrově při rychlosti 150 km třemi pasažéry je spotřeba taková a u komerčních v dnešní době je to 8,5 litru samozřejmě při 150 km rychlosti. Já jezdím tak do těch 110-120 km samozřejmě po dálnici. V městě se pohybujete 30, 40 při dnešní dopravě a u závěrkách, když to zprůměrujete, tak je ta rychlost, řeknu 80-70 km, tak tady ta spotřeba bude o něco menší, ale řeknu, že to bude 4 litry. Ale v porovnání s touto spotřebou je to 25krát více. A tady už jsem na prvním Ecofestu v pořadí druhém, že první Ecofest proběhl v roce 2016, kde bylo pouhé sloupořadí, které bylo vybudováno na zelené trávě. Nebyly tam vůbec žádné systémy a ani ekodům, který se již od roku 2017 byl v provozu. Tady by mělo jít video asi desetivteřinové, což byl můj záznam desetivteřinový právě unibusu, 14-místného unibusu, který se proháněl kolem nás mírnou rychlostí. Moduly, dopravní moduly byly pouze zavěšeny, pohybovaly se kolem nás, kolem investorů malou rychlostí, ale nemohli jsme se ještě svést. Tady vidíte větrné turbíny a solární panely, které vlastně slouží k nabíjení, dobíjení našich dopravních systémů. A tady už jsme v roce 2018, srpen. Tady vidíte grupu, která se zúčastnila někteří poprvé, my podruhé. A tady už vidíte účastníky, investory, klienty, kteří se mohli svést právě Unibusem. Nahoře vidíte Unicar. Tady jel 48-místní po pevné estakádě, tady jel Unibus. A tento systém nebyl spuštěn z důvodu nedodání materiálu do super lehké tratě. Zde tedy byla pouze jenom stvárněna tato doprava a dole vedle ekodomu byl postaven Univind, který byl spuštěn na přelomu letošního roku a vlastně je to další průběžná nebo začínající certifikace dalšího systému. Tady vidíte ten ekodům, nahoře vidíte zeleň, právě která je vytvořena výrobou humusu z krajevé společnosti. My máme nový nadčasový kalendář na rok 2019, kde je stvárněna jak doprava, ekologický dům, z čeho funguje a jak funguje, jak je energeticky soběstačný. A tady je teď v tuto chvíli fakta, realita toho, že ten dům funguje. Tady vidíte i první testovací zkoušku, která byla provedena v roce 2001 v městě Ozeře u Moskvy. Je to nákladní automobil ZIL, který byl speciálně upraven pro testování na kolejnicové dopravě. Vzniklo z toho několik certifikátů a zkoušek a patentů. Jen v roce 2001 to ještě nemělo ten správný čas uvedení na veřejnost. Jo, tady je ten 48-místní unibus, který právě vyjíždí ze systémové budovy. Proč tady mám tuto zvonkohru? Sami tady vidíte SV jako Skyway. Tady vidíte dvanáctku.
což je 12. patro, ovladač na výtah. A to je ono, tady je ve 12. patře se nachází kancelář manželky pana Junického Nadeždy Kosarevy, kterou jsme přepadli den před Ekofestem, právě minulý rok 2018, kde jsme se rozhodli my jako skupina, že se pojedeme den předtím podívat na naše kanceláře, na naše vlastně spoluvlastnictví technologie a vyrazili jsme do útrob centra Minska a zároveň do předměstí Minska, kde se nachází technologický výrobní závod. Tady jsme strávili asi 30 minut, velmi příjemné přivítání. Jak vidíte, sama byla ve sportovním oblečení, ale velmi úžasná, přívětivá žena, která nám dala potřebné informace, které jsme chtěli nebo se zeptali. Těmito kanceláři jsme tam vzadu jsme prošli a poděkovali jsme samozřejmě za její prohlídku. Jeden z investorů prohlásil, že no, kdyby takhle vypadaly kulisy, tak je to velmi dobře a kvalitně a profesionálně udělané divadlo. Ve druhém patře tady sídlí pan Junický. Tady je budova pro inženýry, architekty a designéři. A na dalším slajdu, tak ještě ten mi tam někde chybí, ale asi k němu dojdu. To je ta technologická. Paní Nadežda Kosareva nám předala vlastně adresu a my jsme dojeli tady zde do tohoto závodu, který se nacházel asi 20 kilometrů právě, řeknu, od tohoto ředitelství. A co jsme za tu dobu, teď v tuto chvíli, co jsme vytvořili? Máme 7 osobních a 2 nákladní vozidla. To je realita. To jsou fakta. Tady není nic, co by bylo nějakou pochybností o tom. Univent se spustil, je na všech sociálních sítích, které existují. Twitter, Instagram, Facebook, YouTube kanál, Vimeo kanál, kde ho vidíte v reálu, jak je spuštěn na superlehké trati. Zde je Unibike, který byl spuštěn v listopadu 2016. Zde je Unicar, trojsekciovaný Unicar a jeden malý jeho bratříček, Unicar, který je v tuto chvíli testován pro nejnáročnější klimatické podmínky ve Spojených Emirátech. Spojené Emiráty jsou pro nás startovací čárou pro vstup na veřejný trh. Tam se dává teď veškerá energie. Unibus, 14-místný unibus, 48-místný unibus, 6-místný vysokorychlostní unibus, který byl představen minulý rok v září 2018. Nákladní doprava na jakýkoliv sypký materiál a nákladní dopravníkový nákladní systém, pásový, který je v Marině Gorce v našem ekotechnoparku stvárněn, vystavěn také. Jak jsem se zmínil, Skyway není jenom o té strunové dopravě, o té kolejnicové dopravě. Na největší železniční výstavě v Berlíně s názvem InnoTrans jsme podruhé, ale na novo, představili vysokorychlostní dráhu Unibus s rychlostí 500 km v hodině. Tento Unibus se bude certifikovat teď během roku a možná té certifikaci je plán, ne možná, je plán, že dojde k ukončení certifikace na konci nebo na začátku příštího roku. A jak jsem se zmínil, mám tady několik před sebou informací
o právě zajímavostech projektu Skyway, že to právě není jenom o té dopravě, ale je to i o dalších projektech, které Skyway má. Co je Unimobil? Je tady velmi pěkně napsáno, co v podstatě pro nás jako spoluvlastníky této technologie, kolejnicové technologie a nejen té, co pro nás stvárňuje tento nový projekt Unimobilu. A já vám to přečtu. Hlavní myšlenkou Unimobilu je vytvoření unikátního společenského žádaného produktu, který se může stát základem pro vytvoření nového segmentu trhu služeb pro osoby s omezenou pohyblivostí. Elektromobil může navíc sloužit jako jeden z možností, jak diverzifikovat zisky projektové organizace Skyway v případě prodeje patentu, licence na jeho výrobě třetí osobě. Takový multivektorový přístup v aktivitách inovačních firem je poměrně běžnou praxí a zároveň je jedním z důležitých kritérií pro investiční atraktivitu projektu ve fázi vstupu na trh, což jsme my z naší dopravní technologií. Již dnes tato okolnost opakovaně působila jako další argument při jednání s potenciálními zákazníky a investory, včetně Blízkého východu. Je prioritou pro rozvoj skupiny společnosti GTI, Skyway, to znamená Global Transport Investment jako mateřské společnosti. A úspěchy dosažené v tomto regionu budou brzy vyhlášeny. Paralelně, slyšíte mě dobře, je to tady černé na bílém na našich hlavních zdrojových stránkách. Paralelně se pracuje na tomto projektu. Co víc si můžeme přát? Jsme spoluvlastníky obrovského gigantu, ale obrovského. Ani si to mnozí neumíme představit. Jedeme dál. Co se týče komplexního řešení naší technologie, máme městskou dopravu, Univind, který byl spuštěn teď v lednu 2019, ale je to i osobní doprava, rekreační doprava. Pro rekreační lyžařskou dopravu, ten Univind. Zde je rychlosti pohybující se do 150 km. Nebudu se pouštět do kapacity, protože vždycky to je dané na té dané trase. Unitrek. Pro kapaliny, tuhý sypký materiál, plyn, olej. Unibus, vysokorychlostní dráha. Dobře. Říkám do 500 km za hodinu. Dnes jsem měl hodně zajímavou schůzku na Ústavu pro nanomateriály a pro inovativní materiály v Liberci, kde je jeden nebo dva jeden vysoké školy. Je tam i vysoká škola dopravní, kam se chystám. Ale teď jsem měl s hodně zajímavým, moudrým člověkem, s mnoha zkušenostmi a povídali jsme si o Skyway. Pro něj třeba byla 500-kilometrová hodnota pohybující se našeho modulu. Na jakém systému se to asi bude pohybovat? No tak samozřejmě, že na pevné estakádě. Byla tak trochu neuchopitelná. Ale ukázal jsem mu reálné video těch Skyway druhů, které bylo vydáno, to 8-minutové video z našeho ekotechnoparku. No a věřte mi, že se začal drbat na hlavě. Jedeme dál.
Naše doprava univerzální, spolehlivá, bezpečná, komfortní, nenákladová, všude implementovaná v různých klimatických podmínkách. V rozdílu 120 stupňů Celsia. Žádné dopravní zácpy. Tady to vidíte, že to v podstatě řeší dnešní křižovatky. Materiál nasypaný, naložený během pár vteřin, vysypaný během pár vteřin. A co já jsem, co do sociálních důsledků? Ušetření času, nervozita a stresy na dosavadních silnicích a dálnicích, zácpy, zpoždění vlaků a výstavba těch násypů, které brání v tom, v té reální přírodě, která narušuje vlastně tu reálnou přírodu. Tohle je, si řeknu, takovýto minimum, ale to maximum, co se týče ekologické dopravy, ty dopady v dnešní době, dopady do přírody fosilních paliv je obrovský. Pan Junický má ve svých závěrech, ve svých monografiích napsáno, že asfalt zabírá čtyřikrát území jako Spojeného království. Ale co je tou největší ekologickou katastrofou, která, ať chceme nebo nechceme, přijde během teď desítky let, ne stovky, ale desítky let, a pokud my sami nezačneme u sebe a začneme hledat ty možnosti, ty řešení ke zlepšení té ekologie, jako je třeba tato doprava, tak ta příroda si udělá cestu sama, ale bez nás. Zahynulo spousty, před tisíci lety zahynulo spousty třeba i lidských bytostí, ale jenom díky tomu, že ta příroda je stále živá a stále si dokáže udělat tu svoji cestu. Nad tímto bych já se velmi fakt pozastavil, co je to ekologie v dnešní době a co ta naše doprava umí. Nemáme žádné násypy, výkopy, vemte si železnice, asfalty, dálnice, které zabírají půdu. A k čemu jsem vlastně, k čemu mi teď v tuhle chvíli jako přišlo, co jsem chtěl říct. Pan Junický má černé na bílém v textu napsáno, že 40krát více jako Spojené království, země Spojeného království, je půda kontaminovaná. Posypové soli, nemáme výfuky, nemáme pneumatiky, volná migrace zvířat. Tady je třeba napsáno nízká spotřeba paliva. Já říkám, že máme nízkou spotřebu energie. Nenarušování průtoku jak povrchových, tak i spodních vod. Toto naše celá doprava splňuje veškerý ekologický přístup k šetrnosti životnímu prostředí. Co můžeme víc podpořit v dnešní době? Vždyť já jsem viděl před těmi 3 lety ten potenciál v tom, že ta doprava tady bude. Já ji viděl, mně se o tom zdálo. A to už pár let předtím my jako Škodovka, jako koncern, jsme vyvíjeli elektromobil. Ale kde je Skyway společnost a kde jsme my za 3 roky s elektromobilem, který už měl ten vývoj, řeknu 5 let zpátky, minus 5 let od roku 2016. To jsou moje zkušenosti. Moje zkušenosti z technického vývoje. Jak je známo,
Tohle to byla velmi zajímavá schůzka pana Junického s jeho svátostí Dalaj Lámou. Jak je známo, pan Dalaj Láma má úzký vztah k novým technologiím. Ale nejen i to, tak v jeho oblasti Dharamšala v Indii je turistická oblast, kterou navštíví něco přes milion turistů během roku. Ale ta oblast je velmi logisticky náročná. Ale s naší technologií bude velmi snadno dostupná. A pan Dalajla, jeho svátost, nám i dala posvěcení naší technologie do rozkvětu veřejných infrastruktur. Tady je pouze jenom jeden slide, který vám tady ukazuju pro nás a možná pro Bělorusko je hodně významná destinace Rusko, kde proběhlo několik dopravních výstav, logistika, co se týče i logistiky, a kde byl prvně představen náš Unicar, 18-místní Unicar. Těch veletrhů a výstav jsme prošli několik. Už od roku začali jsme vlastně Inotransem 2016, v září 2016. A 17, 18 a v podstatě jsme se prezentovali, kde byla možnost nových technologií, zavádění nových technologií. Tam Skyway musel být. Jedna z velmi významných licencí nebo certifikátů, které jsme obdrželi v únoru 2018 z Belgie, kde jsme se stali členem Mezinárodní unie veřejných transportů. A co tento certifikát objasňuje, vyjasňuje? Tento certifikát říká, že tato společnost združuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací z 96 zemí světa. Kolik máme zemí? Kolik je investorů ve Skyway? Téměř ve 200 zemích světa působíme, nebo se ví o společnosti Skyway, už se ví. A tato společnost je jádrem činnosti této platformy, je obchodní komunikace a spolupráce, která se skládá z více jak 18 tisíc profesionálů, 20 tisíc zaměstnanců je ve Škoda Mladá Boleslav. A tady je 18 tisíc profesionálů. Já teď říkám, že máme 20 tisíc profesionálů ve Škoda Mladá Boleslav. To propojuje odvětví dopravy a pomáhá účastníkům navázat obchodní kontakty s průmyslovými společnostmi, potenciálními zákazníky a napomáhá komunikovat s dopravními úředníky a zástupci médií. Asi společnost nebo vedení společnosti GTI ví, jakým směrem se máme ubírat, aby jsme došli do té konečné stanice 15. etapy a začali vstupovat na veřejný trh. Další certifikát, který je velmi významný a dostali jsme ho právě v lednu teď 2019 a který pomáhá společnostem, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Hewlett Packard, Johnson Controls a další zvučná jména. Tento certifikát je o zdraví a bezpečnosti management systému fungující uvnitř podniku. Tento obrázek mě velmi zaujal, který máme už tak nějak půl roku zařazený do prezentace. V roce 1914 malíř jménem Amen zvýraznil Moskvu budoucnosti. V roce 2114. Pan Junický ji o 100 roků předstihl.
A vemte si Žila Verna, který stvárnil v kreslených filmech ponorky. A jsou mezi náma. Plují v mezinárodních vodách na jaderný pohon. Asi budou muset udělat změnu v ekologickém pohonu. Dopravní systémy, Unimobil, další projekt, společenský projekt a další projekt, návrat k přírodě, co se týče ekologických domů. Já osobně bych si nahoru šel utrhnout ten angrešt nebo release, protože vědět, že se vracím k obnovitelným zdrojům, co pomůže mé zemi, mé planetě, kde žijí, a pomůže to hlavně mým dětem. Mým dětem je 29 a 24 let. Již mám jednoho vnuka dvouletého a druhý je na cestě. V dubnu. A já věřím, že přijde na Rudolfa v dubnu. Kdo si může přát bydlet v takovémto domě? Se zelení. Já osobně, pokud budu mít tu možnost ho vystavět, mít ho zde, tady, i v našich klimatických podmínkách, vystavím ho. Tento dům by se měl pohybovat v cenové relaci od 1 milionu českých korun do 1,5 milionu českých korun. A je z plně obnovitelných zdrojů. Větrné turbíny, speciální okna, speciální dispozice samozřejmě, využití sever, jih, západ a další, které jsou pro výstavbu těchto ekodomů využity. V roce 2016, kdy já jsem se propojil, bylo 200 zaměstnanců, cca 200 zaměstnanců. V dnešní době je více jak 900 zaměstnanců, vysoce kvalifikovaných inženýrů, architektů, designérů. Nějaká obsluha samozřejmě je v Ekotechnoparku. To už je firma. K porovnání s tím, když já jsem odcházel ze Škody Mladá Boleslav z technického vývoje, tak je tam dnes pracujících inženýrů a kvalifikovaných lidí něco kolem 1500. Já věřím, že naše společnost bude mít víc, protože máme těch projektů mnohem víc. Nejsme jenom u té dopravy, u té kolejové dopravy. A tady je, kde my jsme dostali tu adresu od Nadeždy Kosarevy a vyrazili jsme vlastně tady do tohoto technologického podniku, kde se vyrábí teď v tuhle chvíli dosavadní moduly, dopravní systémy. Pan Junický, Michal Kiričenko, opět ve svém podniku, ve své firmě, kde přesně ví, kde co leží, jaký pracovník se pohybuje, na jakém počítači, na jakém stroji. Výrobní hala pro traťové systémy. Zde je další projekt Liniová města. Liniová města, které jsou pro vysoce náročné a klimatické regiony, jako je třeba Spojené Emiráty, Indie, Indonésie, Mexiko. A jaké jsou výhody a komplexu tohoto liniového města? Nízké náklady na výstavbu, nízká energetická náročnost, minimální spotřeba terénu, plná automatizace. Slováci říkají, nemá to rušnovodiče. Tak to je
také výpověď na to, že jsme plně automatizovaní. Nejvyšší úroveň bezpečnosti, o té jsem mluvil, vysoká rychlost do 150 km, nikde nic nám nebrání. $10, což je 200-250 korun za vzdálenost mezi Brnem a Bratislavou, ale za půl hodiny. Minimální náklady na provoz, obnovení úrodné půdy, negativní vlivy na člověka, úspora času, rychlá návratnost. Vladimír Máslov, který je ekonom Skyway společnosti, tak na svých webinářích a slajdech říká, v průměru na adresních projektech, které budou implementovány na různých místech, státech a zemí, tak ta návratnost je kolem 3 až 5 let. A to je pro Spojené Emiráty velmi, velmi důležitý index. Proč jsem zde dal novou informaci o světovém summitu sjezdu vlastně vládních činitelů do Dubaje v únoru teď 2019. Zde se sjelo z více jak 140 zemí podnikatele, kteří v dnešní době vidí ten posun inovativních technologií kupředu. Je to další milník pro společnost Skyway, kde po tomto summitu se otevřela obrovská vlna zájmu, stejně tak jako po Inotransu 2016, kde jsme byli prvně veřejně představeni, tak tady na tomto summitu se otevřely další dveře pro velmi významné firmy na investování do Skyway společnosti. Proč je zde stvárněna Burj Khalifa? Je to 800-metrová nejvyšší budova světa, ale při vybudování této obrovské stavby, vysoké stavby, bylo také množství neznámých, množství překážek, které jeden jediný inženýr ze Spojených států překonal, musel překonat. Měl úkol. Stejně tak jako pán Junický. Má úkol, zadal si úkol. Měl výzvu před celým světem vystavět tuto 800-metrovou budovu a pán Junický má úkol představit ekologickou dopravu světa, světu, veřejnosti, celé planetě, to, aby jsme změnili ten pohled na dosavadní infrastrukturu. A zároveň zde byly na tomto summitu právě představeny naše dva moduly Unibike a Unicar. Do našich modulů byl pozván předseda vlády a viceprezident Spojených arabských emirátů Šejk Mohamed ibn Rashid se svým synem, kteří přišli ocenit Unibike a Unicar. A pod názvem Skypod nebo Skyvajíčko tyto vozidla pomohou utvářet budoucnost městských dopravních služeb a jsou navrženy tak, aby vytvořili dopravní síť pro výškové budovy. Proč je na tom plakátu, veřejným plakátu zvýrazněná ta Burj Khalifa s našimi dopravními systémy? No asi to má nějaký význam. A zároveň velmi důležité, černé na bílým a proběhlé ve všech médiích Spojených Emirátů a zároveň i v sociálních sítích celého světa, kde Dubaj z městského rozpočtu podpoří projekt a dá k dispozici 19%.
Při dnešní schůzce na ústavu v Liberci pro nanomateriály, tak tento člověk se již pozastavoval nad tou skutečnou reálností a uskutečnění zavedení naší dopravy do reálu. Chtěli byste bydlet v takové oblasti navrácení se vlastně k přírodě, vytvořit ty sociální podmínky k osídlení, k obydlení klimatických oblastí. Tady vidíte moře, pobřeží a zde určitý rezort nebo určitý klastr, který by sloužil jak pro bydlení, pro volný čas, ale zároveň i tou strunovou dopravou by zde byly vytvořeny průmyslové možnosti, pracovní možnosti, lineární města. Já jsem se v roce 2016 květnu rozhodl, že za tímto člověkem budu stát. A stojím za ním dodnes a budu za ním stát po celou dobu, co mé nohy, ruce, oči budou fungovat a budu ho moci podpořit v dalších projektech a v dalších adresných projektech. Tento člověk je velmi duchovně založený. Má více jak 10 vyšších vzdělání v těch oblastech, které jsem vám jmenoval. A vidíte i sami, jaké projekty nás čekají. A jsou to projekty naše. To znamená naše zisky, naše profity, naše dividendy, které nám budou plynout každý rok na naše osobní účty. Buduj Skyway, zachraň planetu. Naše společnost Skyway Capital se bude v blízké budoucnosti etablovat do finančního fondu, fond Ekoplanet. A zároveň zde máme logo, které vytváří tu zeleň, tu vodu, tu ekologičnost, ten nádech toho šetrného k životnímu prostředí. Tak to je teď v tuto chvíli, jestli se to logo změní, ale mně dává obrovský smysl, protože má i tady i to stvárnění toho, že zde je ten tvar černá nebo bílá, yin a yang. Z historického původu. A co můžeme teď v tuto chvíli, co před náma stojí? Já jsem si tenhle ten slide převzal z jednoho semináře, z jednoho školení, kde jsme měli možnost se zamyslet nad tím, kdo jsme, za čím jdeme. A co nám lítá hlavou ve chvíli, kdy tento projekt byl a je a bude představován dalším potenciálním klientům, zákazníkům. Co se jim bude honit hlavou? Buď k tomu nepřistoupí nikdy a mine je to, a budou to takzvané ašpaky, které budou nám lítat tou hlavou těmi myšlenkami. A že se k tomu vrátíme třeba příští týden, nebo za hodinu, nebo na svatýho dindy. Jenže těmito údolími a krajinami a horami prošlo mnoho už lidí. Je to na zamyšlenou. Co stojí před váma? Já jsem se rozhodl během 2 hodin tento projekt podpořit. A věřte mi, že tento slogan, který tady je, tak je ohromně fungující. Protože právě teď, kdy třeba vy teď myslíte na to, co ten projekt je, co pro vás může znamenat do další budoucnosti, je
velkou výzvou. My víme, o čem mluvíme, my víme, čím jsme prošli za ty 3 roky, už teď v květnu to bude vlastně 3 roky, co jsme, čím jsme prošli. A věřte, že 8 druhů dopravy a 4 druhy systému za 3 roky, které byly stvárněni, vybudovány a jsou v reálu a ve faktech, tak to automobilky ve vývoji jednoho jediného vozu, jednoho typu, třeba v několika verzích, tak ten vývoj trvá 5 let. Jednoho typu vozu, jednoho druhu vozu. 5 let. A co my máme za 3 roky? Co jsme stvárnili za 3 roky? No, je toho hodně. Já bych touto cestou vám poděkoval za prezentaci o projektu Skyway. A teď bych vám ukázal, jakou možností se vlastně do projektu můžeme zapojit. Já to tady přecvikám. Do projektu máme 3 možnosti. Buď zůstaneme tím morálním podporovatelem, že něco v budoucnu bude existovat, že něco možná pojede, nebo se rozhodneme udělat finanční investiční vstup na spolupráci nebo na investici do projektu, a nebo můžeme mít 3. možnost, kdy se můžeme stát aktivními členy a aktivně spolupracovat. Tak jako to teď vytvářím já osobně spolu s mojí partnerkou Dášou. My jsme projektu propadli oba. A právě moji Dášu napadla jedna myšlenka už v dnešní době, v těch faktech, které máme o projektu a v tom reálu, co máme. A technologické startupy, které proběhly kolem nás a minuly nás, a my jsme nevěděli, že tyto projekty, obrovské, gigantické firmy, můžeme nějakým způsobem naším ovlivnit. Že můžeme ovlivnit naši budoucnost těmito společnostmi. Já je nemám. Možná někdo z vás je připojený a tak vám gratuluji. Pokud jste zapojeni do našeho projektu Skyway, tak vám gratuluji 2x. A i tito lidé kolem pana Junického měli svou myšlenku, měli svou vizi. Kdo je znáte, kdo je znal, a teď v tuto chvíli je obdivujete. Ale oni taky prošli tmavým časem, překážkami, omyly, chybami, ale jsou tam, kde jsou. Stejně tak, jako prochází teď v tuto chvíli pan Junický. A teď kolem vás projíždí nejnovější investice. Teď v tuto chvíli. Stát se akcionářem, investorem a být spoluvlastníkem kolejové dopravy, kolejnicové dopravy. Spolupracovat můžete začít investiční nabídkou. Je nazvaná Inotrans. Právě po té tak velmi významné výstavě v Berlíně v roce 2016, tak byl vystaven speciální balík, který obsahuje určité množství podílů. A tak, jak jsem se zmínil na začátku, bylo vytvořeno v roce 2014 bylo vytvořeno 15 etap. My jsme se propojili v květnu 2016 do 6. etapy. S určitou slevou. Ta sleva, tady vidíte, že je 37násobná při určitém vkladu množství financí. Tady se zvyšuje
skoro o desetinásobek a tady je zase skoro o desetinásobek vlastně zvýšená násobnost slevy, kterou teď v dnešní době ještě můžete získat. Máme 15 etap. 15 etap, které začaly v roce 2014. Nyní je 13. etapa fáze 2. Fáze 3 má nastat během několika dnů a bude zvýrazněna digitálním odpočtem v našich kabinetech. Ti, kteří jste tu noví, vám určitě vysvětlí vaši sponzoři, tak vám vysvětlí, co je fáze 2. Další investiční nabídka je prémiová a je pro velké investory. Tato nabídka má výši 25 tisíc dolarů a co máme informaci, tak v dnešní době po summitu v Dubaji plynou až 50 tisícové dolarové investice do holdingu. A máme informaci, že ukončení 15. etapy by mělo dojít, je plán, že by mělo dojít v červenci letošního roku. Letošního. Prémiový 100 000 dolarů a získání 6 milionů 200 000 podílů. To už je velká hromada podílů a mít vlastnit v této společnosti. My jsme zvolili od začátku, teď v této 13. etapě, tak jsme pro nové klienty a nové investory, tak jsme zvolili investiční balík, který je za 1000 dolarů. Je to asi 24 tisíc nebo 25 tisíc korun. Jenomže tento balík si můžete dát na splátky, aby to mnoho lidí měsíčně nezatížilo. To znamená, je to částka 2400 měsíčně po dobu 10 měsíců, ale vy získáte 35-násobnou slevu teď v dnešní době, oproti tomu, co bude následovat v 15. etapě. Tam bude třeba sleva 1:10, 1:5, ale stále stejná cena. To znamená, že s příchodem 15. etapy klesne riziko reálného vstupu na veřejný trh. Když to teď tak pojmenuju, tak máme 10% riziko, že se třeba posune 15. etapa. Další balík je business za 2000 dolarů, ale tady už máte 78 000 podílů. S přibývající cenou získáváte více podílů společnosti. Tyto podíly jsou, proč jsou pojmenované teď v tuto chvíli jako podíly? Protože je emitent GTI, Global Transport Investment, je emitoval, vydal pro veřejnou nabídku pro nás investory, které jsou pojmenovány jako emitované uzavřené podíly startupové společnosti a ty podíly jsou zálohou na budoucí akcie. Nejsme veřejně dostupní teď v tuto chvíli. To znamená, že regulátoři ve všech zemích nemají šanci, nemají možnost kontrolu nad těmito podíly, protože pro ně teď v tuto chvíli jsou bezvýznamné, nemají tu hodnotu. Protože my ji kupujeme se slevou. Hodnota bude až na veřejném trhu. Pokud by někdo byl opravdu tak skeptický a zvolil by balíček bez plátek, tak je tady možnost a šance od 15 dolarů, což je
300 korun a získává 225 podílů společnosti Global Transport Investment. Co je jistotou, výhodou a zajištěním? Toto duševní vlastnictví, které bylo převráceno v roce 2013 jako do základního kapitálu společnosti Global Transport Investment a rozdělilo se, prosím vás, teď vám řeknu zhruba na 50%. 50% ze 400 miliard dolarů byla půlka nebo většina, menšina rozdělená na vlastnictví, které zůstává společnosti a které bylo dáno, druhá půlka, která byla dána do veřejného lidování, do veřejného investování, to znamená nám, pro nás. A my tyto podíly získáváme se slevou. Jsme kryty klientskou smlouvou, ale teď pozor. Společnost garantuje na našich certifikátech a v konvertibilní smlouvě, kde je psáno nominální hodnota 1 dolaru. Spočítejte si teď, kdy, já se k tomu vlastně vrátím, s pořízením investičního balíčku za určitou hodnotu a budoucí hodnota je 1 dolar, nominální hodnota 1 dolar. V dnešní době je zapojeno téměř 400 tisíc aktivních investorů z 200 zemí světa. Jak funguje investice do Skyway? My jsme zde jako investoři. Skyway Capital jako obchodní společnost pro GTI, která vybírá investice z nabízených podílů této společnosti. A tato společnost zajišťuje vývoj, výrobu, zkoušky a propagaci. A kdo je propagace? No my jsme propagace. To znamená, nemusí dávat 20-30% do reklamy, do televizí, do rádií, do magazínu. Strunová kolejnicová doprava se propaguje tímto způsobem námi, oficiálními webináři, oficiálními veřejnými přednáškami, různými výstavami, veletrhami. Global Transport Investment vlastní duševní vlastnictví v hodnotě 400 miliard 867 milionů. A tento základ vlastně byl vydán jako základní kapitál společnosti a byl uznán jako vkladem do základního kapitálu, do aktiva, aktivu na společnosti holdingu Engineering. Jsme registrovaní na britských Panenských ostrovech právě z důvodu příznivých podmínek pro investory. Pokud byste vlastnili 30 milionů podílů této společnosti, chtěli byste být na veřejném tablu, aby si o vás zjistili, že máte vlastnictví takových milionů podílů? Bylo by vám to příjemné? Mně ne. Nějaký ten milion mám a jsem rád, že existují tyto Panenské ostrovy pro registraci začínajících startupových společností, které ochraňují investice investorů. Registraci společnosti můžete zkontrolovat na Financial Service Commission BVT. Tady je registrační číslo. A co naše společnost nám nabízí? Stáváte se akcionáři společnosti GTI, nebo se můžete stát věřiteli s vkladem na 3 roky, tady na 3 roky, se zhodnocením určitého
procentuálního zisku po 3 letech a zvrácením 100% vkladu, a nebo již teď, které probíhají, nebo se propojit s adresními projekty. To bude velmi krátká budoucnost. Propojení s adresními projekty. San Bernardino se běží a dalších 13 zemí, které jsou teď v běžícím stavu o spolupráci s výstavbou kolejové dopravy v jejich zemích. A my jsme tady připravili, respektive Dáša připravila tady 3 zajímavé pohledy na to, jak si mohu v dnešní době se společností Skyway Capital vytvořit nějakou budoucnost. A ta budoucnost je přímo závislá na našich finančních možnostech, jistotách a rozhodnutích. Co můžeme udělat? Buď využijeme stávající fungující systém rodinné úspory nebo komerční spoření, stavební spoření, termínové vklady, penzijní připojištění, půjčky, hypotéky na bydlení. Vy víte, proč se směju. A nebo vložit finance do rozvíjejících projektů, které se dají různě najít na společenských, na sociálních sítích. Je jich teď mnoho, které i splňují ty ekologické, technoekologické normy pro žití na naší planetě. A ty garance, to je to, že my vlastníme technologii. To je nutné si propojit s našimi investicemi, že dostáváme produkt. Máme za naše investice, máme produkt. Teď je tady jeden z příkladů. Příklad s porovnáním, pokud bychom si chtěli zajistit studium našich dětí na vysoké škole nebo na cestování, na cokoliv. Dáme stavební spoření na 6 let, zvolíme částku 24 tisíc, se zhodnocením za 6 let je 26 400, no ale přínosy ze stavebního spoření na pokrytí vysoké školy na pár měsíců to nehrozí. Pokud bychom zvolili investiční program Skyway za stejné peníze a ještě si to můžeme rozdělit na 10 splátek, získáme 36 000 podílů společnosti Skyway nebo studnové kolejnicové dopravy, ale za 6 let je cenová relace při, a to už se o tom zmiňuji, při nominální hodnotě 1 dolaru za 6 let, prosím vás, za 6 let. Co kdyby reálná cena byla 3násobkem? Tak zřejmě pokrytí studia na vysoké škole na dobu 5 let, kdyby naše děti, naše vnoučata studovali, tak to bohatě stačí. I při nominální hodnotě 1 dolaru. Pak zde mám jeden další příklad a musím říct, že tato cena je teď to, co už jsem vám říkal a tu informaci máme, že plynou obrovské investice právě po summitu v Dubaji. Tak mezi malými investory je tato investiční možnost ve Skyway je tou nejoblíbenější částkou, protože si to ještě ty investoři, pokud zváží tuto částku, můžou si ji rozdělit na 10 splátek, tak je tato investiční možnost je teď v tuto chvíli nejoblíbenějším.
Ale to, aby se vrátil k tomu, že když já zvolím stavební spoření s vkladem na 6 let při hodnotě 1500 korun, a prosím vás, taky si tam odkládám. Odkládám si 1500 korun po dobu 6 let, kde vím, že zhodnocení v dnešní době a podle finančních ukazatelů je 1%, tak pokrytí studia na vysoké škole to stačí tak na jeden rok. Jeden semestr, druhý semestr, třetí semestr a je to fuč, je to pryč. Ale my za částku investování do naší společnosti nebo do vaší společnosti v této hodnotě, kterou si ještě můžete rozdělit na těch 10 měsíců, tak získáváte 235 tisíc podílů této společnosti. Ale v nominální hodnotě 1 dolaru vám splní tu podmínku vystudovat vaše dítě nebo cestovat kolem světa. To je jedno, jakou podmínku, jaký cíl si získáte, jaký cíl si nastavíte. Teď v dnešní době je to jedno. Ale ta investice by vám měla mít důvod něco pokrýt. To znamená, 5 let studium s touto částkou a ještě zabezpečení dítěte do života, vstupu do života, bez hypotéky a bez úvěru, tak je velkou výzvou se podívat opravdu hloubkově na to, co nám společnost Skyway, nám každému z nás může přinést. A co já i v dnešní době třeba i řeším, tak já mám maminku ve věku 83 let. Je soběstačná. 83 let a je soběstačná. Ale ve chvíli, kdybych musel umístit do jakéhokoliv pečovatelského domu a měl bych využít služby v dnešní době při pečování o mý nejbližší, tak by mě scházelo 7 000 korun. Ale to v tuhle chvíli já dávám cenu takovou tu nejnižší. My víme i o ceně, která se tady pohybuje o 10 000 víc. Máme ty informace. Právě na setkání s novými klienty, při schůzkách, tak dostáváme ty informace. Protože my jim ukážeme tuto možnost v porovnání na tom, co může v podstatě Skyway přinést jim do budoucnosti. Penzijní připojištění 500 korun na 10 let. 60 000 korun, říkám desetiletý vklad, dostanete 97 tisíc. Nebo 1500 korun na 10 let, máte tam 180 tisíc za 10 let. Já jsem dával 1000 korun po dobu 16 let. Penzijní pojištění jsem si právě v období, kdy mi přišlo Skyway do cesty, tak jsem si je vyzvednul a celý penzijní pojištění, který jsem si já vyzvednul, tak jsem právě věnoval Skyway společnosti do nákupu investiční možnosti. Tady je opět investice 24 tisíc korun, získáváte 36 tisíc podílů. Opět 1:1, jeden podíl, 1 dolar. Můžeme věřit, že dolar třeba zůstane světovou měnou, anebo to bude třeba čínská měna, nebo japonská měna, nebo běloruská měna. Ale získání po 10 letech této částky, minimální částky, nominální 1:1, je, říkám, v 99% realitě, že tuto částku 100% za 10 let
Získáte. Ale vemte si, že za 10 let při tomto vkladu je tady 266 tisíc korun při vkladu 1500 korun. Všechno je to na zvážení. Já vám moc děkuju, že jste zůstali u webináře. Moc vám děkuju, že ať jsem chtěl, jak jsem chtěl, do té hodiny jsem se nevešel, ale věřím, sám sobě věřím, že vám to něco dá a že třeba i ten můj webinář, který, řeknu, dopilovávám, každý ten webinář dopilovávám do dokonalosti, tak ho budete moct použít pro, tak ho budete moct použít pro nové investory, pro vaše nové klienty a pokud vám to usnadní tu cestu, že oni vás neuslyší, nebo oni, protože vždycky to je nejhorší. Vaše okolí, které historicky ví, že jste byli nějakým kolegou, nějakým přítelem, kamarádem, tak víme, že tady ta cesta je velmi obtížná. Zjišťuju to, mám to každý den, se s tím setkávám. Takže já vám přeju. Přeju krásnou dobrou noc a příští webinář vás samozřejmě rád vás uvidím, že tu jste se mnou a že vám mohu opět říci další nové a nové informace. Přeju vám krásnou dobrou noc. Ahoj, mějte se, zdravím vás. Pa, pa.